Dámy a pánové, naši milí diváci, je středa 26. září 2018 a my vás zdravíme z Kongresového centra ve Zlíně. Právě končí slavnostní imatrikulace prvních ročníků a naše školní televize TGN vás vítá u 23. televizních novin. V květnu gymnázium a jazykovou školu ve Zlíně po maturitě úspěšně opustil Jakub Vlček. Byl to jeden z našich nejlepších televizních redaktorů. Kuba si zvolil jako téma své maturitní práce film o naší škole. A jak se mu povedl, to posuďte sami. Dnes ho uvidíte v naší televizní premiéře. Tento krátký film má naši školu představit očima studenta. Thank you.
Krátce před koncem letních prázdnin, kdy jsme si všichni říkali, jak daleko je škola, bylo dokončeno naše nové školní hřiště. Naše televize byla samozřejmě přitom, ale ona přitom byla už od samého začátku. Pojďme se společně podívat, jak hřiště rostlo od začátku roku 2018. Tak, připravit, pozor, teď. Moje kolegyně tu nejsou. Takže poprvé stručně. Ve škole bouráme, stěhujeme, zkrátka je to těžké. A proč? Paní ředitelko, kdy bude třetí etáž dokončena? Oprava třetí etáže. Oprava třetí etáže měla být dokončena v prosinci letošního roku, ale je docela možné a teď už skoro i jisté, že bude dokončena až v lednu příští rok, to znamená v lednu 2019. Protože došlo tam k tomu, že jsme museli znovu vypsat výběrové řízení na dodávku zařízení a na konektivitu, kterou ještě v rámci tady té rekonstrukce máme dělat. Ale doufám, že leden 2019 je ten poslední termín, kdy budeme moct to třetí patro slavnostně otevřít. A co v tomto patře bude? Tak tady to patro by mělo být z části zaměřené přírodovědně a z části jazykově, už z toho názvu, jak vlastně vyplývá přírodovědně technické jazykové centrum školy. Takže v jedné části to bude ta část směrem na východ v naší škole, tak tam budou učebny pro biologii a pro fyziku a budou tam taky nové laboratoře pro tady tyto dva předměty a budou tam nějaké takové pracoviště pro fyziku s robotikou, mají tam být nějací takový jakoby roboti na hraní pro vás. No a pak v té druhé části, která bude zaměřená už tak spíš jakoby humanitně, tak tam bude velký shromažďovací sál, který budeme využívat, protože tam bude spousta techniky a spousta připojení a dataprojektory a videokamery a videokonference. Takže tady ten sál budeme využívat i pro takové účely, jako jsou přednášky, semináře. No a pak ještě dál tady v tom patře by měl být velký cvičební sál, který doufám, že budete využívat v rámci tělesné výchovy. No a taky by tam ještě v té části mělo být pracoviště pro školní televizi nové a ještě takové zázemí pro fotoateliér. A bude to určené i pro veřejnost nebo jenom pro studenty? Tak já předpokládám, že ten sál budeme moct využívat i v rámci pronájmu. A na kolik korun by měly všechny ty opravy toho patra být? Tak celé to patro by mělo stát asi 18 milionů 500 tisíc.
celá ta rekonstrukce. Z části bude financované to patro z evropských fondů a část peněz na to nám poskytne Zlínský kraj, který je naším zřizovatelem. A chystají se ještě v naší škole nějaké další změny než tohle? Další změny se taky ještě chystají, to určitě všichni vidíte, že se nejedná jenom o právo třetího patra. Další ještě, co chystáme v rámci rekonstrukcí, tak je ještě rekonstrukce dole v přízemí, hned vedle bufetu, jak jsou vlastně jeden kabinet tam byl a jedna učebna 108, tak tady tyto dvě učebny se budou přebudovávat na takové pracoviště, kde bude vyučována environmentální výchova. No a v rámci tady tohoto ještě potom té opravy těchto dvou učeben v tom přízemí, tak bychom měli taky částečně rekonstruovat naši školní zahradu, protože to by mělo vlastně navazovat tady na to pracoviště v tom přízemí. Protože nás čeká ještě další rekonstrukce tady ve škole a to je výměna všech oken v budově školy. A dojde k tomu už v letošním roce, protože už máme podepsanou smlouvu s firmou, která všechno ta okna bude vyměňovat. Takže teď ještě v říjnu bychom měli vyměnit okna právě v té třetí etáži. No a příští rok o prázdninách bychom měli vyměnit ve škole ten zbytek, což bude částka skoro 45 milionů jenom za ta okna. Takže teď jsou to takové velké změny. Sama jsem zvědavá na novou podobu naší školy. Kdo je zvědavý, bude brzo starý. Takže si novinky moc neužije. Trochu vás lituju, že jste už v sekundě, kolegyně. Za školní televize TGM se s vámi loučíme, ale ne nadlouho. Alespoň ne s našimi novými spolužáky. Uvidíme se na vánočním koncertě 21. prosince 2018. Zatím nashledanou zde, v kongresovém sále ve Zlíně i doma u vašich monitorů. Nashledanou!